Yeah. Se mnou dneska exkluzivní host Čaruno. Čaruno. No. Yeah. No. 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 Skoro jako sloh, akorát používám jiný záběr slov. Zkoumám jej jako drahej kov, nejradši bych znal všechny, kdybych mohl. Už dávno nejsem malej hoch, pokud trochu začneš vnímat, pochopíš to, že jsem prostě asi jenom cvok, co se zamotává do svých slok. Ze strany na stranu, furt jsem ve střehu, všechno poseru a sám sobě se zasměju. V každém jevu si svoji notu jedu, po každý úplně v jiném slovosledu. Už se neschovávám jak myš v díře, furt jsem ve stejný víře, prostě nemít potíže, neucívat kříže, přesto by čestí blíže. A tak pirátky kníže, posílá čeky knihům do Paříže. Do Paříže. A teď se s tím smiř a nebuď do píče. Le 7-8, c'est surtout...